Jak můžete vidět, jsem ještě živý. Chtěl bych touto cestou všem lidem z České republiky, kteří se za mě modlili, moc, moc poděkovat. Pevně věřím, že opět brzy přijedu, abych mohl nadále v České republice pokračovat v evangelizaci. Děkuji našemu pánu, že mě uzdravuje, vše se vyvíjí dobře, takže nejdříve bych chtěl poděkovat Bohu a pak vám všem, kteří jste se za mě velmi modlili. Moc vás všechny zdravím. Brzy se uvidíme.